Tak jo. Paní ovčárno. Je, jak jsem se sem dostal, jo? Nechybí sklo. OK. Hop. Dobrý, to musím nechat. Tak. Podíváme se takhle z větší dálky, že jo? No, to vypadá dobře. OK. Dobrá. To stará dřevěná... Co se? Ovčárna. Tady bylo nějaký okna, tady potřebuji tohle, ale ne takhle. Super. Tak, mám dostatek dřeva, to je tady vopřu. To vopřeš. Nezajímá, ale. Já stavím, teďka nemám čas. A co tady máme dalšího? Spajte. OK. To jsou úplně super. Jo. A jest nehlásím problém. Kamaráde, můžeš mi uhnout z toho bloku? Hej, uhni mi z toho bloku, prosím tě. No, děkuji ti. Chci dostavit to, tu ovčárnu, víš co, aspoň v základu. A už je tady zas. Víš? Pryč. Teďka se mi nehodíš. Ha? Ale ne, já spadnu dolů. Dělá sradu. Je to přece jenom ovčárna, že jo. Op. Jsem si pořídil novýho kamaráda a on mi tady dělá problémy. Jo. Tak. Já bych to potřeboval. Jak to dopadne? Tak. OK. Jako dřeva mám docela dost, já jsem těžil a jiný věci. Jsem magnát na... Kde, proč mi tohle nenapadlo tamhle dole? Dobrá, no, tak nic. Ne. Magnát na diamanty, abych to dopověděl. Bude vypadat divně, ale na dálku to zlý nebude. Jo! Lovec, nakonec! Je to lovec. Jo, jdem to obšíhnout. Jak to, že jsem to tady... Cože? Oh, moment. Si rozmnožím krávy, jestli už můžu. Nemůžu. Jo, můžu, fajn, super. No. Samozřejmě nebudu to stavět celý, udělám jenom čas a tamhle to nějak jako pak dopytlám třeba v ofu. Dosáhnu, OK. A vyskoč. Se tam netrefil. Hej, jako vážně. Jo, mám. Super. Já bych nespadnul. OK. Super. Já zase tam položil torčku nebo co. Hele, papagáji, zůstaň tady. A super. Takže, další
Můžete samozřejmě napsat, pokud byste chtěli i do komentářů zpětně, jak by mohla dopadnout tato budova. No a já jsem teďka pěkně v klídku. Ne, to je vůl, já jsem dal levé tlačítko. Jako vážně? Já tohle zaměním, papagáje vypadně. On se umí i smát. Dobrý. No, dík. Jo. Okay, sedni, kde seš? Vole. Pardon, já mu nenadávám, ale jmenuje se Vůl. Pokos. No, tady sedí. No tak nesedí. Nevyskočím. Ale no tak nezlob. Jasně. No a teď otázka, mě a dámy, jestli já vůbec mám nějaký glas, že jo? Tak, tři čtvrtě toho mám postavenýho. To musím nechat hold otevřený. No, tady jsem chtěl dát sklo, ale to zadělám. Tak, aspoň takhle. Žuchnu dolů. Už vám to nechce pokládat bloky, je to hrůza. Jsem to říkal, že to položí, že jo? Texturu nechápu prostě. Víš, papagaj, upadni. A do prčic, hop, dolů. Paráda, takže. Takhle. Jo. Tady ještě tohle stáhnu. Paráda. Tady. Super. Takže. Samozřejmě pak ještě projde nějakou úpravou, jo. Muset být dvojitej sloupek. No, ale jak já se na něj dostanu? Úplně jednoduše, dívejte. Tak, pojď sem. Hop. Pete. Hop. Hop. A šup. A sem. Super. Každý dobrý den.
Tohle, sem, sem, sem. Tady. Senhle. Tak, nevím, jestli to bude mít plochou střechu. Zatím jsem nějak extra nepřemýšlel. A nebo jenom prostě takhle? Samozřejmě můžete napsat svůj námět. To je ty papagáji, normálně zůstaň. Ale možná, že bych to mohl nechat plochý, že jo? Budou lítat bloky. To je zatím jenom hrubá ovčárna. Už buchuji, jak dlouho ji tady stavím na serveru. Pokud si chcete zahrát, tak můžete. V popisku máte IP adresu. Potřeba zopakovat z druhé strany. Je to 1, 2, 3, 4, 5. 3, OK. Si to musím stížit, aby to byla větší zábava, že jo. Super. Ale ne takhle. No, paráda. Tak jo. Tak, do třetice všeho dobrýho a zlýho. Šup sem, šup tam. Ona ti ho našroubuje, šup sem. Ona ho má tam. Ani nevím, kdy jsem sem dával ty sudy. Ale... to využiju. Tohle je... dobrý. Tady to vadí. To je dobrý. To taky vadí a tady to taky vadí. Tak. Okay. Ovce, držte kušnu. No. Já se jdu teda podívat, jestli mám nějaký glas. Abyste nebyli... jako ochromeni. Ale nevypadá to zas tak špatně. Ještě udělat do toho nějakou takovou nějakou tu střechu, že? Vyprdnu se na sklo. Protože jsou tam ty břízy, já je pokácím ještě. Mám tu svoji zahrádku na půl bloku. To nefunguje už. Okay, nemělo to kácet úplně všechny stromy. Ale dobré asi tím, že já to nemám v tom. Jsem ten mod nemohl najít. Uložíme dřevo, lup, tak, já jdu položit okna a položím stone brick, jo, ok, no tak proč ne, takže, vezmu si na to sekiru, to bude nejlepší náčiní, kde je ten krumpáč do prčic, a zbourám si půl klemby. To si děláš prču, ne? Tak jo, já se jdu podívat taky na tom ten Discord.